diváci, já s radostí vítám ve studiu našeho milovaného Petra Chobota. Já moc děkuju. Ahoj Peťo. Ahoj Alžbětko, ahoj. Možná pár měsíců jsme se neviděli. Asi tak. A za tu dobu se toho stalo a semlelo, viď? No tak, dá se tak říct. Jak se ti daří? Skvěle, já si nemůžu stěžovat. Tak teď vlastně jsem zakončil poměrně dlouhou šňůru. Hodně dlouhou, de facto až od jara jsme jeli akce, semináře. Takže myslím si, že to byl příjemně strávený čas. A lidi to zase nabilo. No já doufám. Určitě. Slyšela jsi jenom samou chválu. No. A teď máš pracovalo se skvěle, protože jsme pracovali nejen teda v sálech v Praze a v Brně a jakoby tak, jak obvykle pracujeme, ale taky v horách a úplně fantastická byla práce v Krkonoších, kde proběhly teď dva semináře na rozvoj hlavně jasnovidnosti a na rozvoj center v Lepce. A potom proběhl seminář týdenní teď na Šumavě, kde se taky skvěle pracovalo, kde jsme hlavně aktivizovali ta spodní centra, střed břicha. I na Slovensku byly nějaké akce, bylo to super. A během těch akcí ti přišlo určitě spousta informací. Co nás čeká na podzim, nebo zhruba, co se děje tam nahoře i dole. O tom vůbec nepochybuju, že jste byli i napříjmu docela. A každé místo jako má svůj příjem, určitě, každé je to tak. Má své napojení. Ano, ano, ty silové zóny, každá jakoby aktivizuje trochu jiná centra a v každé se dá pracovat trošičku jiným způsobem, což je právě skvělé. No tak samozřejmě, že informace přicházejí i na těch silových místech, i teda samozřejmě, když se vymisťuju z těla. Což ale je většinou v noci, jo. Já většinou v noci se vymisťuju z tady toho skafandru, z tohoto dočasného obalu. A informací můžu získat celou řadu touto cestou. No, během seminářů se musím hlavně zaměřovat samozřejmě na lidi, kteří jsou tam přítomní a pracovat s nimi. Takže to jsou spíš velmi konkrétní informace, které se týkají té dané práce. I když se někdy stane, je to pravda, že i v rámci těch seminářů nebo během toho pobytu v té konkrétní silové zóně, že přijdou nějaké zajímavé informace, tak jistě ta doba je velice zajímavá, je náročná, je složitá, ale i tím je teda zajímavá tou složitostí, tak... Dokázal by si popsat nějakým jednoduchým způsobem, co se teď zhruba na planetě Zemi děje, co se děje s lidstvem a obzvlášť, co se děje v České republice energeticky a tak nějak celkově? No, je to velká očista všeobecně, je to očista mocná v lidstvu, jak já to vnímám, se nahromadil velice silný negativní kolektivní náboj emocionální a energetický a ten prostě byl nutné nějakým způsobem vybít. No, tak jsme si přitáhli, dá se říct, tady tu hromadnou kolektivní událost, ten takzvaný COVID. A očistná událost. Do jisté míry přesně tak se to vybíjí tímto způsobem a snad již dovybije. Ale když se na tu událost nalaďuju a nalaďuju se hlavně na ten background té události, tak samozřejmě mi vychází, že kdyby se nevybila tímto způsobem, tak by pravděpodobně se vybila nějakým jiným způsobem. A je otázka... Ano. A možná mnohem horší. Právě. A je otázka, co by to s lidstvem udělalo. Takže my vlastně vždycky jakoby pootevíráme vrátka těm v úvozovkách temným silám, těm silám Strážce Prahu. To je jedno, jak je nazveme. V Andách jim říkají Supajové, staří gnostici jim říkali Archonti, ve východních systémech se jim říká často těmto silám síly Strážce Prahu. Mají mnoho jmén, ale je to pořád tentýž princip. A my pootevíráme jakoby vrátka tomuto principu
právě tím, jak se vlastně chováme sami k sobě a k sobě navzájem, jaké vytváříme pole energeticko-informační. A já myslím, že v tomto směru se stalo to, že jsme pootevřeli ta vrátka právě covidu, respektive těm silám, které tady to všechno rozpoutaly. A z mého pohledu, já jsem o tom vlastně i tady mluvil už dřív, jak jsem to vnímal, tak prostě došlo k tomu, že v určitém okamžiku opravdu nad tou Čínou se vytvořil ten kruh těch temných bytostí a prostě něco způsobili. A můžeme samozřejmě teď spekulovat o tom, jak na té pozemské úrovni se to všechno odehrálo a kdo vytvořil jaký virus a jak poskládal geny a jak do toho zasáhl a jestli to byly jenom Číňané nebo Američané ve spolupráci s Číňany v tom Wuhanu. Nechválně teda proslavené. Teď to zrovna jak tak nějak vyplouvá na povrch, že kluci spolupracovali. Všechno to vypluje. To, co se obvykle zdá být zprvu divokými konspiračními teoriemi, nakonec se stane nudnou pravdou. Takže ano, vyplouvá to v tomto směru. Samozřejmě si vzpomínám, jak třeba někteří odborníci, i čeští, kteří i hned na základě své praxe a svých zkušeností tvrdili, že ten virus je umělý, třeba paní doktorka Peková, že tak byli nařčeni z vytváření nějakých konspiračních teorií a samozřejmě i hned takový ti poskoci tmy, jako je třeba spolek Sisyfos, tato sekta nepříjemná, dotěrná, tak hned ji jak si obtěžovali nějakými těmi svými bludy a šejdej nejvyšší bludný balvan. Snažili se, no oni sami jsou takové bludné, obludné balvany, tito lidé, tak hned se snažili ostrakizovat tyto lidi a dehonestovat na veřejnosti. To je běžný postup té tmy. To je takový ten orchestr temnot, jo? To a tihle ti fanáčci na niti poskakující různí členové těchto seskupení, tak samozřejmě hned jaksi se zaktivizují. A, no a teď po dvou letech vlastně zjišťujeme, že to tak bylo. Ten už předtím nejméně 4 roky zde byly snahy o vytvoření koronaviru, který by napadal lidi, který by byl infekční a který by se mohl rozšířit de facto po celé planetě. Takže za mě jasně biologická zbraň. Ale myslím si, že na to nemusí být člověk zvlášť jasnovidný. Ono možná stačí, když má mozek. Ano. Jo, a když ho nepatrně aspoň používá. Peťo, ale teď je otázka, co je horší, jestli ta nákaza sama, anebo ty vakcíny. No, jako tak složení těch vakcín. Za mnou bohužel přichází dost lidí na akcích a přicházelo, kteří prodělali koronavirus a ten koronavirus hodně pocuchal jejich organismus. A skutečně někdy máme co dělat, abychom tyto lidi zase dali do pořádku. Souhlasím. Naštěstí na to jsou prostředky. Jsou na to prostředky jaksi biochemické, botanické, fytobotanické, které dokážou většinu lidí po prodělání toho koronaviru dát do pořádku a odstranit ty jeho destruktivní účinky na tělo, protože někdy skutečně to tělo je dost poškozené a hlavně je to poškození nervového systému, což je alarmující. Značná poškození nervového systému po té, co ti lidé onemocní koronavirem, nakazí se, prodělají onemocnění. A i třeba skrytě. Jo, tak pak, když aspoň já se na to psychometricky naladuju na ty lidi, prověřuju to nějakou svojí jistě kvazi subjektivní cestou, ale takzvaně jasnovidnou, tak mi vychází, že ti lidé prodělali koronavirus, aniž o tom věděli. A jiní samozřejmě ho prodělali a ví to a existuje zde exaktní důkaz prodělání té choroby. A často je to poškození
dýchacího systému, samozřejmě to je jasné, ale taky oběhového systému, srdce, vznikají arytmie a tak dále. Takže ten virus je ničivý. Bohužel nejen ty současné jakoby horší mutace nebo horší verze, ale i velice soft koronavirus dokáže být velmi ničivý a i ze svého bezprostředního okolí znám případy, kdy ten koronavirus lidi velmi poškodil. Takže za mě ten virus je nebezpečný a není to žádná chřipečka. V tomto směru opravdu si myslím, že je třeba pohledět pravdě do očí. Z mého pohledu biologická zbraň, která se povedla, protože poškodila možná miliardy lidí na této planetě, určitě stovky milionů, a způsobila pokles frekvence rozhodně u milionů až desítek, nebo možná spíš stovek milionů lidí. Ne u všech, protože lidé, kteří mají dostatečně aktivní střed hrudi a další základní energetická centra, tak i po prodělání toho koronaviru, tak vlastně u nich nedojde k takovému prudkému jakoby snížení jejich frekvence, celkové frekvence, jejich biopole, jejich vědomí, ale u mnoha lidí k tomu dojde, bohužel. No a co se týká vakcín, tak to je velice, velice složitá otázka, protože samozřejmě statistiky jsou jasné a poukazují na to, že v těch zemích, kde ta proočkovanost je vysoká, tak skutečně daleko méně lidí prostě trpí těmi problémy způsobenými tím samotným virem. Na druhou stranu samozřejmě je jasné, že ty zdroje těch vakcín mohou jaksi zamlžovat a tajit řadu skutečností. A i ty zkušenosti jsou zde nepatrné směrem do minulosti. Na druhou stranu je třeba si uvědomit, že i vakcíny proti jiným chorobám mají řadu vedlejších účinků. Takže tady je otázka, ale já bych to spíš bral jako takovou věc, na kterou by si měl každý sám odpovědět, že pokud na této planetě existují skupiny lidí nebo jednotlivci natolik šílení, kteří by zneužili té vakcinace v nejširším slova smyslu, tak pak samozřejmě máme problém. Zneužití může sahat od zneužití naprosto démonického, kdyby třeba do nějakých vakcín, co si bylo záměrně přidáváno. A známe samozřejmě šílené experimenty z minulosti nad lidstvem v různých zemích, v Rusku, ve Spojených státech a v dalších zemích, kdy se děly naprosto nepředstavitelné věci, jenom to, o čem vím já, jo, kdy třeba v Rusku létala letadla a posypávala populaci v určitých oblastech rozdrolenými nadrobno vlasy lidskými, které byly namočené vlastně v roztoku nasyceném určitými viry nebo jinými patogeny. A takto se dělaly experimenty na bezbraných lidech a pak se to vyhodnocovalo. Nebo pamatuji, kdy v Afghánistánu se používaly vlastně takové určité typy bakterií a virů k tomu, aby byla oslabována populace a nemohla se nějak bránit v době ruské okupace Afghánistánu, a kdy se rozprašovalo z velkých letadel, kdy se rozprašovaly právě tyto patogeny a v aerosolu se narozsáhla území vlastně takovýmhle způsobem tady ty věci nechávaly dopadat. Už tehdy se tedy používalo to, co potom, čemu lidé začali říkat chemtrails, že? Daleko později, ale to existovalo už někdy v polovině 80. let minulého století. Rusové to používali v Afghánistánu například. Takže proč ne? Ale to jsou samozřejmě šílené příklady z minulosti a nelze vyloučit, že někoho by mohlo napadnout, zneužít prostředek, který vlastně se dostane do milionů lidí nebo miliard lidí k něčemu,
k něčemu velmi negativnímu, ale to je jakási krajní forma zneužití, naprosto šílená. A potom samozřejmě to zneužití může jít do toho spektra ekonomického, kdy v podstatě vakcíny nebo jiný lék mohou být prostě biznis a tohle to je daleko uvěřitelnější a daleko jaksi pravděpodobnější verze, že výrobci, někteří výrobci, řekněme, určitých léků, včetně vakcín, mohou na bázi toho, že chtějí dosáhnout co největších zisků, tak mohou nějakým způsobem preferovat ty zisky před zdravým obyvatel. Ale to se dělo vždycky. Mm. To se dělo před vakcinací. Přesně tak. Jo, to je. Takže za mnou chodí mnoho lidí, kteří byli vakcinováni a když se na ně nalaďuju a zjišťuju, v jakém jsou stavu, tak někteří z nich jsou naprosto v pořádku a jiní třeba mohou mít nějaké vedlejší účinky. A zase naštěstí existují doslova díky bohu fitoprostředky, které mohou většinu těchto vedlejších účinků, negativních, možných vedlejších účinků té vakcinace zcela odstranit. Je to moje osobní zkušenost, protože mohu ty lidi sledovat, nebo ty, které jsem sledoval, jaksi před tím, než začali používat nějaké ty fitoprostředky a poté. A naštěstí jsou velice silné třeba antské léčivky, které dokážou totálně detoxikovat organismus, dokážou odstranit z organismu nežádoucí toxiny, jak biologické, tak řekněme nebiologické povahy. A proto se dají i tyto vedlejší účinky odstranit. Každopádně naštěstí, když ty lidi sledují, tak z těch vakcinovaných to není ve skutečnosti jakoby tak mnoho lidí, kteří by měli vyloženě nějaké silné vedlejší účinky, trpěli by nějakými vedlejšími účinky toho očkování. A zase to je nutno říci v tomto směru možná nějací fanatičtí antivaxeři by mohli jaksi nebýt úplně spokojeni s tím, co teď říkám, ale já říkám prostě pravdu a nebudu se nikomu přizpůsobovat, abych se mu zalíbil nebo abych nějakým způsobem se mu nezalíbil. Prostě říkám to, co je moje zkušenost a ti, kteří po té vakcinaci mají nějaké negativní jaksi následky různého typu, to bývají hlavně problémy s tím oběhovým systémem, jo, bývá to skutečně nějaká anomální zvýšená srážlivost krve často, vznikají nějaké mikrotromby třeba, vznikají křečové žíly třeba, tady ty věci, jo, u některých typů těch vakcín je to jasně patrné, že tam je nějaká příčinná souvislost. A nebo jiné tam mohou být projevy, může tam být mírné zatížení skutečně i nervového systému a tak dále. Tak to všechno se dá odstranit. Všechno se to dá odstranit a vidím to ve své praxi, ze své zkušenosti mohu říct si, že se to dá odstranit podobně, jako je možné odstranit ty nějaké ničivé následky působení toho samotného koronaviru v lidském organismu. Takže nejsme bezmocní, v žádném případě bych nepropadal nějakému zoufalství zde, nebo bych neviděl situaci jako neřešitelnou, protože obojí se dá řešit. Jo? Jsem si naprosto jist, že je možné jak odstranit účinky viru, tak případné neblahé účinky vakcín. Určitě bych byl proto, aby vakcinace jaksi zůstala dobrovolná v tom směru, že každý má právo se rozhodnout, jak si v tomto směru se svým tělem naloží, ale každopádně jsem přesvědčený, že lze odstraňovat ty vedlejší účinky. Peťo, tak určitě
se díváš na některé státy nebo vlády, které prostě povinně chtějí své občany očkovat, čili prostě jednoduše, kde je to povinné očkování a ještě tím, ten, kdo se nechce nechat očkovat, tak je čeká restrikce. Asi se na to nedíváš jako s nadšením, viď? No tak žádné restrikce, já se nedívám vůbec na žádné restrikce s nadšením nebo na žádné donucování lidí k čemukoliv. Samozřejmě... Docela mě to překvapuje, že nic takového vůbec u vyspělých sousedů může vzniknout. Bohužel dochází v tomto směru ve společnostech dneska k velkému pnutí a část lidí v řadě zemí se cítí být ohroženo vlastně dneska už tou menšinou neočkovaných. A bohužel dochází k tomu, dochází k těmto věcem. Je to škoda, já si myslím, že celkově v tomto směru bychom měli především hledat nějaké řešení právě v určité spiritualitě, protože je třeba si uvědomit, že při té vyšší aktivaci těch základních center energetických, kdy naše frekvence roste, zvedá se, tak se stáváme přirozeně odolnými, jo, vůči patogenům jakéhokoliv druhu, to není jen covid. Ano. A tohle to asi je řešení, které dneska málo kdo by bral vůbec v úvahu. Ale myslím si, že kdyby lidé na sobě kolektivně více pracovali právě v těch zemích, kde třeba dneska ta nakaženost je velká a kde zároveň teda jsou tady ty pokusy o nějaké přinucování obyvatel k tomu či k onomu. Takže tohle to by bylo skvělé, kdyby prostě lidé zde právě nacházeli i řešení tohoto typu, kdyby se nesoustředili čistě jenom na tu biologii, jo? Čistě jenom na biologické tělo. Protože vědomí je nesmírně mocné a vědomí dokáže velice mnoho a když zůstáváme napojení na absolutno, na absolutní zdroj léčivé energie, tak jsme schopni sami se sebou udělat spoustu věcí. A konečně, vím to sám podle sebe, v jakých jsem se ocital často v tomto životě v velice složitých situacích, kdy moje tělo bylo nějakým způsobem ohrožováno, tak či onak. A v podstatě právě tím napojením na ten božský zdroj, můžeme tomu tak říkat, jo, ten univerzální zdroj a i na entity, na bytosti, jakési bytosti světla, které mi pomohly v mnoha situacích, tak vlastně díky tomu to fyzické tělo přežilo, dalo se zase zcela do pořádku. A viděl jsem to u mnoha jiných lidí. Zažil jsem to, že lidé, kteří byli ve finálních stádiích rakoviny nebo měli AIDS a podobně, byli zcela vyléčeni, byli zcela zbaveni těch chorob i samotných zdrojů a kořenů těch chorob. Vlastně poté, co se zvedla jejich frekvence, poté, co z nich byly vytaženy ty zdrojové kódy těch nemocí. Takže tohle to je bohužel něco, co je lidstvem strašně dneska jakoby opomíjeno. Ano. A myslím si, a podceňováno, že podceňováno, přesně tak, je to obrovská škoda. Mm-hmm. Myslím si, že síla ducha. Lidstvo mohlo být v tomto směru už mnohem dál, než je dneska. A síla ducha opravdu dokáže cokoliv, včetně teda vyléčení lidí. A také dokáže vytvářet kolektivní obrany schopnost populací. Ale bohužel to lidstvo je dnes takové velmi křehké, připadá mi velmi slabé. Celkově, jo? Celkově to lidstvo jakoby je takové zesláblé a konečně celá ta situace, ke které teď došlo, je následkem toho oslabení lidstva de facto. To lidstvo, kdyby bylo silnější energeticky, kdyby mělo celé vyšší frekvenci, tak by zřejmě k tomu nikdy nedošlo. Lze jenom spekulovat
O věcech, které k tomu oslabení vedly, ale já jsem měl velice nepříjemný pocit už řekněme před nějakými 10 lety, kdy jsem cítil, že ty vibrace lidstva začínají klesat a vznikaly jevy, docházelo k jevům podivným, třeba vznik Islámského státu, dejme tomu. Jo. To bylo něco, co strašně snížilo vibrace celého lidstva. I když to trvalo v uvozovkách jen několik let, ale když někde na této planetě vznikne peklo takovéhoto stupně, ano, tak v podstatě to sníží vždy vibrace každého člověka na této planetě. I kdyby o tom ten člověk vůbec nevěděl, že se to děje, ale v dnes propojeném světě o tom takřka každý ví, že? Skrze internet a skrze mass media. Tak o tom bude vědět skrze své vibrace. Už předtím samozřejmě docházelo k tomu, že někteří lidé jakoby prudce si snížili svoji frekvenci, když se spontánně napojili na nějakou neblahou událost, která se stala v nějaké úplně jiné zemi. Pamatuju se třeba, že v Japonsku jsem řešil situaci, kdy žena jednoho mého známého, jednoho novináře chtěla spáchat sebevraždu, vyskočit z okna. A když jsem se na ní nalaďoval a snažil jsem se zabránit teda v tom, aby to provedla tu věc, a mluvil jsem s ní pak teda i po telefonu anglicky, když přímo stála na té okenní Římse v Tokiu, tak povedlo se to tam naštěstí zastavit, tak jsem vnímal to, že se noc předtím spontánně naladila na popravu nějaké mladé ženy v Iránu. A tady ten stimul pro ní neviditelný, o kterém vůbec ona nevěděla, to prožilo její podvědomí, tak jí vlastně donutil k tomu, aby vylezla na tu okenní Římsu a chtěla se z ní vrhnout dolů. Jednoduše, protože měla pocit marnosti, že je jakoby na špatném místě, na špatné planetě, ve špatném světě. Ale když se popravuje hromadně a takovým strašným způsobem, jako se to dělo třeba na území Islámského státu, tak samozřejmě to ovlivní miliony lidí, stovky milionů lidí bez nadsázky, třeba tím, že u nich kolektivně klesne imunita. Takže tyto události jsou jakoby připravovány roky dopředu, desetiletí dopředu, to všechno je navzájem propojeno, totálním způsobem propojeno. To, že někoho napadne vyrobit nějaký virus a vypustit ho, protože si myslí, že si tím nějak ten dotyčný pomůže, nebo dokonce si může myslet, že pomůže lidstvu, že třeba pomůže vyřešit nějakou krizi, může to mít ekonomický background, ten člověk si může myslet, nebo ta skupina lidí si může myslet, že tím zachrání lidstvo třeba, nebo že něco se tím vyřeší. Tak, že k tomu vůbec dojde, to znamená, že těm lidem klesne frekvence, tomu jednomu člověku nebo té skupině lidí. A my jsme tady měli nápovědu, tady vždycky vzniká nápověda. Ta nápověda přichází třeba v knihách, přichází ve filmech. Mm-hmm. Vzpomeňme třeba film 12 opic, hrál tam Bruce Willis, jo, starý film o tom, jak nějaký šílený vědec vypustil virus na celou planetu. Ale určitě je to jenom jeden z řady takovýchhle filmů. A nebo zajímavý český spisovatel Kahuda, to není ten Kahuda z Kahudovy laboratoře, tak předtím, než vlastně vypukla pandemie koronavirová, tak vydal knihu Bytost, která je celá o uměle vytvořeném viru, který je vypuštěn jaksi a sníží počet lidí na této planetě. Takže vždycky těch signálů je celá řada. Ty signály přicházejí dopředu, stejně jako třeba před potopením Titaniku byla napsána povídka, která naprosto přesně
včetně skoro i názvu lodě Titan, Titanic, popisovala zkázu Titaniku. Takže my jsme dopředu varováni. My jsme jako jeden organismus. Tady je jedno určité živé pole planetární a na něj se lze napojovat a v symbolech, anebo i přímo v detailech, bez nějakých symbolů, můžeme vnímat věci dopředu. A mnoho citlivých lidí to přijímalo, tu informaci, že k něčemu takovému dojde. Ale vůbec to, že se třeba tedy nějaká skupina lidí aktivizuje, i kdyby měla ten plán připravený třeba desítky let, ten plán vypuštění toho viru, a nepochybuji, že ten plán zde byl připravený, že ne jedna skupina, ale paralelně, dokonce nezávisle na sobě, několik skupin zde operovalo s tímto plánem a měli různé cíle, třeba i protichudné. Tak to, že jedna z těch skupin to udělá, to opravdu udělá a v nějakém Wuhanu to zrealizuje, to znamená, že ta frekvence lidstva klesla natolik a frekvence těchto konkrétních lidí klesly natolik, že se to mohlo stát. Takže to všechno děláme my, jakoby za to, co se děje, jakoby můžeme my všichni, jo? Všichni jsme za to odpovědní, protože to, že necháváme existovat režimy, jako je Severní Korea, že necháváme třeba nějaký Taliban ovládnout území Afghánistánu a tak dále. To všechno děláme my. Lidé z naší takzvaně západní civilizace mají obrovskou odpovědnost i v tom, že mohou daleko snadněji než třeba průměrný obyvatel třeba Číny, nebo Ruska, nebo třeba Afriky, Jižní Ameriky, ovlivňovat dění na planetě, a to nejen teda energeticko-informačně, ale taky svojí ekonomickou silou. A jak si svým vlivem, tím vlivovým kapitálem, protože každý z nás má na rozdíl od lidí třeba v zemích třetího světa i silný, jaksi nejen v ten finanční kapitál, ale i ten kapitál vlivu na planetu, který se projevuje nejrůznějším způsobem. Ale hlavně na to máme víc času, máme na to víc energie, víc síly, než lidé, kteří se musí starat o to, aby jejich děti nezemřely hlady, aby měli ještě zítra nebo případně v tom nejlepším případě ještě za týden třeba co jíst, aby měli tolik peněz, aby mohli koupit dětem třeba rýži. Jo. Takže naše odpovědnost je obrovská, odpovědnost každého z nás za to, co se děje na této planetě, je obrovská. Pokud zapálíme deštný prales, necháme ho hořet, necháme ho likvidovat, necháme kontaminovat přírodu a vodu, jedy, tak zase prudce klesne frekvence planety. Ano. A to se zase přenáší na každého z nás, protože prudce klesá frekvence každého z nás, protože každý z nás je přímo propojený s biosystémy a ekosystémy této planety. O to víc práce potom čeká ty, kteří se snaží to tady nějak energeticky zase zvedat a vyvažovat. Přesně tak, ale... Proto jsme taky tak unavení. Určitě, proto jistě je to tak, ale pokud jsou to jenom jedinci nebo skupiny lidí, tak samozřejmě nemohou jaksi vyřešit tu situaci za celé lidstvo. Jo? Protože to lidstvo, to je ohromná masa, to je takový jakoby psychický masív, to je jako lavina. Ano. A ta skupinka, která pracuje tím směrem, aby se jakoby zlepšila situace na planetě, tak to je nějaký drobeček to ve je srovnání drobeček. S tou lavinou. Takže není možné vyřešit jakoby všechno za lidstvo, ale i v tom směru, že není možné lidstvu brát svobodnou vůli. Jo? Není možné vlastně někomu vnutit štěstí, není někomu možné vnutit, aby byl zdravý, aby byl šťastný, aby byl úspěšný, protože to lidstvo jako jedinci, těch nějakých dneska 8 miliard jedinců a ve své mase, může chtít něco jiného a může chtít prožívat pekla, může chtít prožívat zkušenosti úplně jiného druhu a nechce jednoduše se ocitnout v nějakém pozemském ráji a nechce dosáhnout nějakého hlubšího sebepochopení. A bohužel, nebo bohu díky té otázky, jak se na to díváme, tak my nemůžeme zasahovat do svobodné vůle toho lidstva
a musíme ho jednoduše nechat prožít i ty nejnegativnější prožitky. Já někdy žasnu, naprosto žasnu, co si lidé jsou schopni vybrat. A mohu to vidět, mohu to vnímat lidé, kteří třeba... Ale je, taky nechci tím nikoho ovlivňovat v tom směru, aby dělal to, co si já myslím, že je pro něj vhodné. Ale jak říkám, nestačím žasnout, kdy třeba lidé, kteří absolvují, dejme tomu, pobyt v Peru, nebo nějaký seminář a tak dále, aspoň něco se jim pootevře, tak jsou schopni třeba pak jít a zvolit si čisté zlo a sloužit čistému zlu. Prostě je to jejich svobodná vůle, mají na to právo. A jak říkám, já pouze nestačím žasnout. Ale děje se to, tyto věci se dějí. A pokud ten člověk chce projít nějakou třeba i drtivou zkušeností toho kontaktu s tím zlem a chce mu sloužit po určitou dobu, budiš. Jo? A takhle podle mě na tom je lidstvo. Celé lidstvo je na tom právě tak, že to lidstvo si ještě vůbec nezvolilo jakoby svoji cestu a nerozhodlo se, jestli půjde jakoby takzvaně cestou dobra nebo cestou zla. Protože obrovská část lidstva samozřejmě je inertní a v podstatě ani neví, kam jde a co dělá, ale určitá část lidstva, dá se říci, si dobrovolně volí tu cestu zla, bohužel. A nikdo s tím nic nenadělá. Proč v Brazílii zvolili za prezidenta Bolsonara, který likviduje Indiány, likviduje přírodu naprosto brutálním způsobem? Takhle se nelikvidovala Amazonie ani v 70. letech minulého století, jak se likviduje dneska. Likviduje se nesmírně brutálně a dochází teda k likvidaci i původních obyvatel mnoha způsoby. A fašista Bolsonaro, který se netají tím, že by nejlepší bylo Indiány vyhubit, netají se tím, tak je podporován většinou obyvatelstva, kterému jsou slíbeny nějaké ekonomické výhody. Ďábel se ty lidi koupil. Jo? A co s tím lze dělat? Je možné počkat, až ti lidé prohlédnou, protože samozřejmě ti lidé ještě víc schudnou, ta země vyschne, už teď v Brazílii vysychají řeky, takže ti lidé se ocitnou na suchém smetišti všichni a tam budou chcípat s prominutím tedy ti Brazilci během dalších, řekněme, několika desítek let na různé choroby. A to bude výsledek toho, co se dneska děje v Brazílii, ale ti lidé se nechali ošálit tím Bolsonarem. Vtipné je taky to, že toho Bolsonara nesmírně podporují protestantští křesťané v Brazílii. Ano. A ti protestantští kazatelé prohlašují, že Bolsonara dosadil na jeho místo Bůh. To je podobné jako pravoslavná církev v Ruské federaci, kdy její představitelé, ti vyžraní popové, kteří mají na kontech miliardy dolarů, tak tvrdí, že pana Putina na jeho místo dosadil Bůh. A proto musí na svém místě vždy zůstat, protože vládu vždycky dosadí Bůh. To znamená Hitlera, Pol Pota, všechny dosadil Bůh. Jo? Totéž velice podobná situace, dá se říct, je v té Brazílii. Brazílie a Rusko jsou si dneska frekvenčně velmi podobné země. I v tom směru, jakou úlohu hraje v těchto zemích takzvané křesťanství, organizované, institucionalizované křesťanství, které podporuje v obou těchto zemích vlastně jakousi vládnoucí, jak to říci, mafii, která si hraje na stát, protože to je současný takový fenomén, to se děje ve více zemích, v Turecku třeba, že vlastně jakoby vláda je nahrazována mafií, stát je pouze simulován, existence státu je simulována, ale vlastně stát již není, to území je řízeno mafií.
A to se děje dneska na mnoha územích na této planetě. Takže frekvence třeba Turecka strmě klesla během posledních let. Frekvence Ruska strmě klesla a stále strměji a strměji klesá. Frekvence Brazílie, která byla velmi vysoká. Já pamatuju Brazílii jako jakousi zemi možné skvělé budoucnosti, kde do vládnoucí vrstvy dokonce hodně pronikali lidé, kteří se zabývali mimosmyslovým vnímáním. Měl jsem možnost se dostat do jaksi této vrstvy nebo tohoto společenstva lidí v Brazílii, kdy lidé velmi blízcí, řekněme, vládnoucím kruhům, anebo lidé, kteří žili v jakési zvláštní symbioze s těmi vládnoucími kruhy a zasahovali do nich, byli lidé, kteří třeba pořádali seance v Rio de Janeiro a podobně, tedy utajené, jistě utajené, ale seance, kde se třeba materializovali duchové. Dobří duchové samozřejmě, dobří duchové, kde se materializovali třeba duchové lékařů, zdravotních sester, kteří zahynuli ve válkách a rozhodli se na této planetě snižovat míru utrpení a neinkarnovat se dál, což se mohou silné bytosti rozhodnout. A sám jsem zažil tyto věci, sám jsem zažil jaksi osobní kontakt s těmi materializovanými duchy. Ale říkám to jenom z toho důvodu, že ti lidé byli velmi blízko jakoby vládě a byli to lidé, kteří do jisté míry řídili tu zemi nebo silně ovlivňovali její chod. Ale došlo v té Brazílii k velkému posunu, podobně jako v Rusku. Já také pamatuji zemi, jak Rusko, jako zemi relativní svobody a jako zemi, která se mohla rozvíjet zcela odlišným způsobem. A dnes, jak Rusko, tak Brazílie vlastně metamorfovaly do jakýchsi nebezpečných diktatur. Diktatur, které jsou nebezpečné jak pro svoje občany samozřejmě, tak pro vnější svět. Takže v tomto směru ta situace na této planetě je velice zajímavá. To jsou příklady, jo? Příklady prostě doslova ze života. Peťo, a kdy se tahle situace obrátí? Kdy nastane obrat? Co se musí stát, aby nastal obrat? No, musí se změnit sami lidé, samozřejmě. Musí se změnit v tomto případě ti Rusové, ti Brazilci. Situace je taková, že ti lidé, mnoho těch občanů těchto zemí se přizpůsobuje. Někteří samozřejmě uprchnou jinam, jiní se přizpůsobí. Zatím je Evropa plná uprchlíků a to přece není řešení. Bohužel to jsou uprchlíci trošku jiného typu. Dobře, ale taky utíkají si způsobem před špatnými ekonomickými situacemi a před režimem. Kdybychom tu měli pouze uprchlíky z Ruska nebo z Brazílie, já si myslím, že si můžeme fandit, protože to jsou lidé, kteří si demokracie musí z principu nutně vážit. A pokud by zde byli, pak by se jistě rádi zaintegrovali do struktur jaksi demokratické země a tu demokracii by bránili, kdežto do Evropy jsou doslova lifrováni a dlouho byli fakticky uměle. To jsou umělé z mého pohledu projekty, i když se na to nalaďuju a nalaďoval jsem se už před x lety, takzvaní uprchlíci z oblastí, kde demokracie je neznámý pojem a lidé, kteří navíc dodatečně tady byli velice silně systematicky indoktrinováni za peníze Saúdské Arábie a za peníze Turecka a dalších zemí v mešitách, v podstatě ve vymývárnách mozku, tak, aby destruovali zevnitř Evropu jako takovou. A to jsou lidé velice nebezpeční. Těmto lidem by měl být zamezený jakýkoliv přístup do Evropy, jakýkoliv přístup v našem zájmu a v jejich zájmu. A Evropa je s radostí přijímala. Bohužel. Tohleto byl veliký zločin. A samozřejmě, že ty následky, které to přineslo, jsou děsivé.
Podívejme se na dnešní, dejme tomu, Francii. Jo. To vedlo k obrovskému snížení frekvencí těchto zemí. Francie, zase frekvence Francie prudce klesla. Mm-hmm. Už jenom všudy přítomný strach lidí tu frekvenci jednoduše sníží. Strach, vztek, frustrace lidí, kteří vlastně neví, co mají dělat, když jsou doslova před jejich očima uřezávány hlavy lidem, kteří třeba mají odvahu říct v hodinách historie ve škole pravdu. Tak jim uříznuta pak hlava nějakým z těchto migrantů. A situace v řadě jiných evropských zemí je bohužel podobná. Je to taková velká past na lidstvo. Past, která bohužel zatím funguje a lidstvo do ní vstupuje. Tady jde o to, aby lidé jako jednotlivci začali na sobě skutečně intenzivně pracovat, aby začali intenzivně aktivizovat svá základní energetická centra, mohu to stále jen dokola opakovat, aby začali mimosmyslově vnímat, aby se naučili, dejme tomu, vymisťovat vědomě z fyzického těla, naučili se získávat informace skrze remote viewing, skrze dálkové pátračství, pracovali jak jednotlivě, tak ve skupinách tito lidé, protože ve skupinách skrze vyhodnocování, statistické vyhodnocování dat, které získáváme, tak samozřejmě se snižuje omylnost toho našeho ESP, toho mimosmyslového vnímání. A já věřím, že mimosmyslové vnímání zachrání lidstvo. Věřím, že to je něco, že to je možná jediná věc, která je schopná zachránit lidstvo. To, když lidé začnou mimosmyslově vnímat, aspoň určitá část lidí, protože začnou si zjišťovat, jaká je reálně situace, začnou si zjišťovat informace a to znamená, že začnou také snad věci měnit, protože pokud nahlédneme za oponu, pak samozřejmě první reakce je šok, zhrozíme se a další je vztek, protože si uvědomíme, že se s námi hraje nějaká nečistá hra. Jsou lidé, dálkoví pátrači, třeba vojenští, kteří určitě dneska přispěli v mnohem k tomu, že některé vojenské kruhy se rozhodly lidstvu pomoci, a to zveřejňováním určitých informací. A tím mám hlavně na mysli informace o takzvaných UFO, o mimozemských aktivitách. Zase je to oblast, která byla systematicky zesměšňována desítky let. Pokud lidé budou dál, že to tak řeknu, jaksi otevřeně hloupí v tom směru, že dál pojedou v tom modu UFO, haha, to je to z toho kresleného vtipu, to je UFO z kresleného vtipu, jo? To je ten nesmysl. Tak lidstvo nemá vůbec žádné šance. Tady je nutné, aby prostě lidé tyto věci začali brát velice, velice vážně. Já dokážu mimosmyslově vnímat od svého dětství. A mohu říci, že v době, kdy nikdo z mého okolí neznal, nebo znal asi termín mimozemšťan, to asi ano, ale nepoužíval ho nikdo z mého okolí. A kdy jsem jaksi nevěděl, že tyhle ty věci existují, nebo že se jimi někdo zabývá, tak už tehdy v tom raném dětství jsem byl schopen vnímat takzvané mimozemské bytosti. A už tehdy, někdy ve věku, kdy tady tomu tělu bylo nějakých 5 let, 6 let, tak jsem věděl, že zde probíhá jakási bitva o tuto planetu. Ano. A nebyl jsem tehdy nijak ovlivněný nějakou kulturou UFO a těmito věcmi, nebo nějakými sci-fi filmy a tak dále. Takže a já mám pocit, že ta bitva o planetu momentálně vrcholí. No. Co říká tvé mimosmyslové vnímání? Jak to vidíš ty, Peťo? Teď jsme ve fázi, kdy jde o hodně. Jde o hodně a o životy, o energii lidí. Jistě. A každopádně o směřování lidstva. O dlouhodobé směřování lidstva. Ano.
Ale to je právě ta situace, že já teď můžu něco říkat a divák může tím být třeba nadšený nebo pohoršený nebo smávne rukou a řekne si, to jsou nějaké bláboly. A to je právě ono, nebo si něco přečte o tom Chobotovi, byl jsem tady hodně dehonestovan v této zemi různým způsobem, jo, jako šílenec, jako zločinec a tak dále. To je běžné, to je naprosto běžné. Já se vůbec divím, že fyzicky ještě existuju, spíš takhle to beru. Kdybych působil v Rusku nebo ve Spojených státech, pochybuju, že bych tady fyzicky ještě byl. Tady to je jakoby v závětří, tahle zemička, a dá se tady dobře přežít. Ale, taky si přežil. No, ale problém je v tom, že právě lidé, kteří třeba sledují tento pořad, nebo většina z nich, neumí se vědomě vymístit z fyzického těla a nemohou si ty věci ověřit. A v tom je ten problém. A právě tady v tom vidím jedinou naději a jedinou šanci na změnu, že se to aspoň určité procento lidí naučí. Naučí se právě mimosmyslově vnímat. Naučí se opouštět vědomě fyzické tělo. Protože často jsem si i v minulosti říkal, proč bych vlastně měl vykládat lidem něco z toho, co já jsem schopen vnímat nebo prožívat, třeba mimo fyzické tělo, nebo co jsem schopen vidět skrze dálkové pátračství. Jaký to má vlastně smysl, jaký to má důvod? Protože někdo tomu může uvěřit, někdo tomu může neuvěřit, ale jde o to, aby lidé nevěřili nebo nevěřili, ale aby věděli, a to znamená, aby se sami přesvědčili.